Dneska jsem si pro vás připravil 4 Minecraft stavby. To je do vašeho světa a podobně. Tak jdeme na to. První pro vás mám připravenou židli. No. Můžeme jít na to. Tak tohle je všechno, co na to budete potřebovat. Leather armor, to může být jakýkoliv chcete, to je úplně jedno. Sem. Dáte teď tady komposter a kolem toho trapdoory. Můžete mít jaký chcete. To je úplně jedno. A musí být, aby ty trapdoory šly tak. Tady zezadu. Takže tady k tomu lepší úhel než je. OK, teď to máte. A takhle to tady zopakujete. A tady ten první necháte vlastně mít, aby tam bylo, že může sednout. Teď tady se shiftem dáte armor stand a teď jakákoliv hlava, klidně creeper. A armor je úplně jedno. Bot nejdou vidět většinou, takže to je jedno. A to je židle. Další mám pro vás a jsme speciálním názvem pojmenovaný kouřový enchanták. No asi vidíte, čím je speciální. No, tohle je taky všechno, co budete potřebovat. Tady ty knihovny, ty záleží, jak je stavíte. Nekam stavíme různě. Jo. Tady záleží, jak to máte. A teď tady do těch 4, tady teďka uděláte díry pro trapdoory, který do toho dáte. To je jedno, jak můžou se otvírat. To je úplně jedno. Tady pod tím bude takto campfire a to uděláte na všech 4 rozích. Máme to. A teď se můžete podívat a máme celý náš enchanták. Můžete k němu nebýt úplně jinak, ale to je na tom, jak to chcete vy. Další mám pro vás připravený stavbu, když si děláte třeba malý města, tak takový malý hrad zajímavý, když se z něho i kčmoudí. Tak tohle je všechno, co budete potřebovat. Takže jděte třeba takto. A tak. Čtyři se sem. Tak. Tím máte díru. Teď ten trapdoor. Tohle je špatně, to má být takto. Teď toto dáte. Tak to ne. Takto. Dobrý. Takže tak. A takhle to ještě navýšíte v jedno. Musíte směřovat k tomu. Tak. Teď máte jednu část a teď jdeme na tu druhou. A to je jedno. Takto, když vám to nepůjde jinak. OK, tak to na celku zruším. OK, takže to máme. Takže dobré. Takže
Teď jdeme na druhou část. K tomu potřebujete ty prkna. Okay. Mhm. Takže tady musíte ty traudory zase jako vždy předtím. A musíte to líp udělat než já. Tak a teď uděláte i ten druhý. Tak a máte ten hrad. Tak jo, máte ten hrad a bude to vypadat nějak takto, že koulím tady se z toho, jak jste campfire doprostřed, bude kouřit. A bude to dělat jako takový docela zajímavý efekt. Jako další mám pro vás připravenou stavbu a úplně z našich posledních. Bude to taky, když děláte nějaký malý město, tak nějakou dekoraci. Tak tohle bude o rostlinách. Vlastně co budete mít vevnitř. A tady ze zhora bude takový dost zajímavý tvar. A tohle je všechno, co budete potřebovat. Tady to je takový větší, tak já půjdu dál. Jak to tady mám, takže třeba už půjdem rovnou takto. Okay. Tady dáte teďka ten komín, aby to udělal takový tady ten efekt. Tady udělat tohle a dáte tam schody. Teď to tu dáte dál. A uděláte tady teďka takovýhle okno. Teď tu dáte schod. Tady dáte blok. Takže teďka bude tady takový zajímavá věc, že vy to takto spíte. Teď máte takový záhadný dveře tam. Takže dál budete takto. Okay. Tak. Tady máte blok. Pojďte dál. Jsem to tady měl. Tady bude takový voda. Tady vám to udělá ten věčný zdroj vody. Tady teď přivěsíme rostlinu. To je... Teď to musíte. To má nějaký zajímavý efekt. A tady té rostliny dáme to.
To je důležitý zdroj, když chcete, tak aby to bylo takový zajímavý design, aby tam byla taková mezera. Shroomlightky využijete tady. Zakryjete kobercem, aby to mohlo dávat světlo pořád, ale nemusí to tady ničit. Teď záleží na vás, jestli si to tak chcete ocenit těma kobercema, ale já ne. Takže další jdeme udělat, ne? Teď uděláme ten zajímavý design té střechy. Teď to tady bude takový nadnášený. Jo, takže tady to takto být nemá. Tady to musíte takto spojit, co nestojí toho. Takže jak to tady dát třeba takto. Jak jsem to tady dával. Jo, teď to mám se obráceně. Teď dáme takto bylo. Tady ještě dáme jednu. Tady druhou. Tady ještě byla jedna. Teď to postavíme bloky. No, co tady někde se musel ukázat. Jo, tady to máte dát tak tomuhle. Tady to spojit. Co tady dáte? Tak. A to je hotovo. Ještě ty díky těm shroomlightkám tam máte to světlo. Ještě tady doplníte ty fabulky. Tím jsem to dal. Tak to. Tady dáte tomu takový ten specifický tvar, že jde vidět dovnitř. Tady to máte názorně ukázaný. Tak. A to je všechno. Takže tady máte 1:1. Tady máte 1:1 kopii toho druhého. Takže tady máte takový návod na 4 stavby. Tady se vám budou líbit. Tak ještě údajně, podle všeho, se údajně uprostřed nachází ještě jedna velká stavba.
Tak, prý, že je to prý pod tímhle blokem. Tak, to zničit a podívat se. Co to je? To je celka. Díky za views na shortech. Jo. To jsem vám chtěl poděkovat, že na shortech jste teďka dali hrozně velký views. Tak jsem vám chtěl poděkovat hodně za to. Tak děkuju za podporu a všechno. Tak jo. To bude z tohoto videa vše. Doufám, že se vám líbilo. A na shledanou.